začátkem nového roku 2021 jsme začali psát novou kapitolu bohuňského fotbalu. V rámci spuštění nového projektu v našem klubu přivítáme nové partnery, lidi, hráče a trenéry. A nejenom o tom si dnes budu povídat s tím nejpovolenějším. Předsedou fotbalového oddílu této pan Bohunice, pan Hlubový Raňovců. Pane předsedo, děkuji, že jste si našel chvilku na tenhle rozhovor. Děkuji. A rok 2020 byl velice náročný pro nás všechny. Ale z pohledu Tatran Bohunice, najdeme aspoň na něm něco pozitivního? Určitě najdeme na něm něco pozitivního. V prvé řadě mě dovolil, abych poděkoval všem našim fandům, hráčům, trenérům, funkcionářům za to, že pro bohunický fotbal fandí, hrají a pracují. A co se týče toho pozitiva, no, je tam pozitivum v tom, že tady rekonstruujeme šatny a takové věci jako zázemí klubu, ale co se týče sportovního, tak tam žádný pozitivum nevidím, protože jaro nás stalo postup, kdy jsme měli velký bodový náskok, no a podzim je to stejný, i když jsme třeba na čtvrtém místě s nějakýma, kdyby Sparta to dohrála, tak 5 bodů zatím. Ale zase je to ten covid, který nám brání v tom, aby jsme mohli dělat to, co máme nejradši, a to je fotbal. Takže rok 2020, i já mám trošku z osobního hlediska takovej s rokem 2020 problém. Tak nechme rok 2020 milostí. A jaké máte přání do nového roku? No tak do nového roku určitě, zase teď máme ten covid, ale aby konečně už to skončilo a aby jsme začali hrát fotbal, aby jsme začali sportovat, protože je to všechno takový špatný pro mládež a tyto věci, a aby jsme, když se to otevře, tak aby jsme ten ročník vyhráli a postoupili bychom do divize. Mm-hmm. Začali jsme psát novodobou historii, ale to si možná musí řeknout něco později. A nejdřív nám řekněte prosím něco o vás, anebo o historii našeho klubu. Tak o mě. Jako, já jsem jako tady už dlouholetý, já jsem rodák Bohunic a fotbal jsem měl vždycky rád a o klubu, no tak 20. července 1929, to ti naši tady předci před náma založili, my jsme se jmenovali Slavové Bohunice, potom jako v tom 56. roce to přejmenovali na Tatran Bohunice, po jako řekněme, v 90. letech jsme uvažovali, že bychom se vrátili Slavoj, ale že jsme spojení s Házenou, která tenkrát neexistovala, tak jsme nechali to, že se furt jmenujeme Tatran Bohunice. A jinak, co se týče mě, tak já jsem byl takový průměrný fotbalista, něco za Doro, za Žáky a za Bčko tady, a tak pak jsem se věnoval takhle tomu funkcionáření a dělání toho, ale říkám, lidský fotbal se hrá kolektivně, a všechny věci okolo se dělají kolektivně, takže to není jenom o mně tady fotbal, ale je to o tým kolektivu, které to chce dělat. Uh-huh. A když si dovolím trošku osobní otázku, proč jsi zrovna vybral fotbal a ne svoje jiný sport? No, fotbal, tak Bohunice, kdysi, když si já jsem ročník 52, tak byly jediná, že jo, a tady byl fotbal, hokej a házená, a tak ten fotbal mě tahl, hlavně to rozhodlo teda mistrovství světa v Chile v roce 62, kde mě bylo 10 let, a kde pan Masopust a Pospíchal a tady takový chlapi hráli, a dostali jsme se až do finále a prohráli jsme tenkrát z Brazílii 3-1. No a to mě úplně utvrdilo v tom, že bych chtěl ten fotbal dělat, tak jsem ho začal dělat, no, nebo pohybovat se v tom prostředí fotbalovým. A když se vrátíme k našemu klubu, dokázal byste říct, kolik a popřípadě kteří hráči dneska hrají na prvoligových trávnicích a prošli naším klubem? No, pokud si vzpomenu, je to dobrá otázka a jsou rád, že v Bohunicích jsme někoho takového vychovali, tak v prvé řadě je to Honza Polák, který tady byl jako v mladších žácích a pak odešel do Zborovky Brno, a to je největší ikona jako bohunické Kopané. Pak je to Martin Kasálek, potom je to Ondra Vaněk momentálně ve Zborovce, Ondra Pachlopník ve Zborovce teď, Sáček Michal, který tady prošel, je ve Spartě Praha, Kříž, Dominik Kříž, který tady je. Takže to jsou tito kluci, kteří tady prošli Brnem
a nebo i Bohunicema a pak Brnem a pak se rozdělili někde po nějakých klubech, že? I zahraničních. A zpátky do současnosti, jak vy vlastně vnímáte všechny ty změny, které se teď dějí kolem našeho klubu? No tak jednoznačně pozitivně. Já už jako za rok mám 70 let a jsou rád, že se tady našli kluci v čele a s tebou a s Lubošem Kaloudem a s Vandem Schneiderem, kteří tady to chcou posunout dál. A jedině to kvituju a vítám a jsou rád, že ti nástupníci tady jsou. Jako, to je 100% co se tady teď dělá v mládeži a ve všem stavíme barák od základu, ne od střechy. Takže to je moje jenom taková dobrá věc, nebo jsou rád, že to tak je. A kde byl, co mě vidíte, budoucnost našeho klubu? No, rád bych se toho dožil třeba někde ve třetí lize, ale to už možná teď budu chodit v Louhulce, nebo ne, nevím. Ale určitě někde v té třetí lize a ta mládež, aby byla v těch největších, nejlepších soutěžích, jaký můžou být, protože není to tak daleko, když my jako dorost jsme měli 2013, jsme vyhráli dorosteneckou divizi. No, takže určitě ty předpoklady by tady na to mohly být. A jaké máte vlastně pocity, když víte kolem sebe ty nové tváře, které nám chtějí jako klubu pomoci? Tak jedině pozitivní, jasně, protože to jsou lidé a je to, jak jsem už řekl, je to většinou ty finance, které máme poskytnutý, tak je to na mládež a to tak má být na tu mládež. Tady nikdy nikdo nějak nikoho neokrádal, přišly finance na mládež, tak to prostě bylo. Jo, a dneska tady je 10 trenérů, přípravek a tyto věci u žáků, takže jedině pozitivně. A jak už jsem jednou řekl, nikdy solista to nehrá, ani ten fotbal. Je to týmový sport a musí to být i týmový tady v těchto věcech. Spousta věcí se mění a vylepšuje v našem areálu, však stojíme v nově zrekonstruované kanceláři. Můžete nám říct, co se už změnilo, nebo teďka se právě mění, nebo jaké jsou plány do budoucna? No, můžu říct, že díky jako magistrátu města Brna, což je obrovský dík jim, z těch finančních dotací na opravy a na rekonstrukce, no tak jsme přebudovali tady tu klubovnu mládežnickou. Máme přebudované tři kabiny, krásný, nádherný, a umělka se o ní dělala nový koberec. Takže tady můžu říct, že já nevím, v 5, 6, 7 letech tady přiteklo takových 10 milionů, které se opravili a doopravdy jako kvalitně a dobře. A kdybyste mohl na závěr něco vzkázat našim příznivcům a především našim dětem a fotbalistům a fotbalistám, co by to bylo? Tak našim příznivcům, aby s náma měli trpělivost někdy, když je slyším na té tribuně, jako co Fanda nebo to trenér. A našim dětem, aby se jim tady líbilo, aby chodili do našeho klubu, protože si myslím, že teď bude zajištěné dobře, jako co se týče vybavení a sportování a tyto věci. A jedině u té mládeže můžeme potom zase myslet dál, protože nemůže zase přijít někdo, že řekne nakoupit takový a takový hráče. Je ideální a my to v Bohunicích máme a ty seš toho ne svědek, ale doklad, že jsi odchovaný z Bohunic a kopeš za Ačko, kopal z divizi, všechno. A je tady víc takových kluků. Pane předsedo, děkuji vám za rozhovor a už příště tady přivítáme nového obchodního a marketingového ředitele Luboše Kalouda.